Ahoj, tady Michal z Buffera. Pojďme se podívat, jak správně brát dirtbike. Vzali jsme tedy Tomáše ve věku 11 let a výšce 152 cm, abychom vám ukázali rozdíly mezi jednotlivými dirtbiky. Postavili jsme Tomáše doprostřed mezi dva modely. Oba modely jsou poháněny elektrickým motorem, každý má ale jinou velikost, jiný motor a jiné baterie. Jako první je dirtbike Buffer ED1000Y. Jedná se o nejmenší dirtbike. Tento dirtbike je pro Tomáše opravdu malý, jako vždy, ale musíme kontrolovat, jestli nám dosáhne na brzdy, stupačky a také hlavně na zem. U dirtbikeu je velmi důležité, jak se nám dítě postaví na nohy, nebo spíše na nohu. Je velmi důležité, aby nám dítě zvládlo udržet stroj opřený o jednu svoji nohu. Druhý šel na řadu dirtbike Buffer ED1300Y. Jedná se o větší dirtbike, který má silnější motor, ale hlavně je vyšší díky kolům. Díky této výšce a váze je potřeba vyzkoušet s dítětem. Zkontrolujeme, jestli nám dosáhne na brzdy, stupačky a na zem. Tomášovi padne jako ulitý. Postavili jsme Tomáše doprostřed mezi další dva modely dirtbikeů. Oba modely jsou poháněny benzínovým motorem o objemu 125 kubických centimetrů. Jediná odlišnost je výška strojů. Jako první je dirtbike Buffer D125Y 1412. Jedná se o nejmenší dirtbike v rámci benzínových dirtbikeů. Tento dirtbike je pro Tomáše jen tak. Bylo by lepší chvíli počkat. Jako vždy ale musíme kontrolovat, jestli nám dosáhne na brzdy, stupačky a také hlavně na zem. Jako druhý je dirtbike Buffer D125Y 1714. Jedná se o větší dirtbike v rámci benzínových dirtbikeů. Tento dirtbike je pro Tomáše už moc velký. Zde je evidentní, že je na tento dirtbike moc malý. Sice dosáhne na brzdy a stupačky, ale na zem velmi špatně a to by nebylo bezpečné. Doufáme, že vám toto video pomohlo a pro další videa nás sledujte na sociálních sítích.